Tady, viď? No jo. Tam jsou i háky. Kluci, to je wobbler, ty vole. To je wobbler. No pak, že jo. To je wobbler. Mety, máš wobblera, ale. Tady ležel, to byla jak nástražka. Můžu za to, že jsi ho našel. Ten je, viď? To je, i to je sevič hír. No, vidíš to? No.